Vítám vás u naší další reportáže. Tentokrát bude o koncertu nestárnoucí kapely Parkán, který se koná na letním parketě u Celny v Jemper. Jak se těšíš na kapelu Parkán? No, těším se, ale ještě jsem je nikdy neslyšela. A přála bys si víc akcí na tomto letním parketu? A koho bys tu uvítala? Posledně bych si tu přála víc akcí a koho bych tu uvítala, tak například Green Day. Proč na Green Day? Protože jsou bombastická skupina. Dobře, děkuji. Tak jak se těšíš na kapelu Parkán? Jo, docela se těším, no. A přála bys si víc akcí na tomto letním parketu? Jo, protože je tady dost málo akcí na parku. Koho bys tu uvítala? No, tak třeba na tu, si často nehráme v parku. A byla už někdy na kapele Parkán? Jo, byla. Několikrát. A vždycky se mi líbily. Dobře, děkuji. Jak se těšíš na kapelu Parkán? Hodně moc, jinak bych tady totiž vůbec nebyla. A přála bys si víc akcí na tomto letním parketu? No, záleží, co by tady hrálo jako za skupiny a tak. Když by tady byly jenom Parkány, tak to bych tady byla furt. A koho bys tu uvítala? Parkány, zase. Takže už jsi na ní byla? To jsem tady byla ve Hvězdě, pak minulej rok, předminulej rok. Jak dlouho hrajeme? 35 let. A jak jste se dali dohromady? Jak jsme se dali dohromady? Jako vždycky, jako každá kapela, no. U piva nebo u vína, u kořalky jsme si řekli, že bychom to mohli zkusit. No, byli jsme dva bráchové, tak to bylo víceméně rodinný a šlo to prostě do teďka. Brácha teda už se mnou 10 let není, ale bubeníka tady mám, ten je 20 let se mnou, druhý kytarista 13 a poslední složení jsme obměnili před 5 lety a jinak jdeme takhle. Skládáte si písničky sami? Jenom vlastní, tu a tam cover, ale to je jenom tak 2-3%, jinak jsou to vlastní věci komplet, všechno, co dělám já teda, píšu komplet. A jak se vám líbí ve Vimperku? Ve Vimperku? No, jezdíme sem rádi, protože tady je úžasný parket, krásný, nádherný, doslova do písmene, a takže prostě, když vyjde počasí, tak to bude určitě vždycky pěkný. A jaké máte plány do budoucna? Vydáváme teď 8 desku, zrovna dneska. Nebo v téhle době, to znamená, že za 6 týdnů ji křtíme ji ve Volyni 20. srpna z UDG a kmotr bude to pan Ahovský. Děkuji. A jmenuje se Celý den a celou noc a zpívají od pěna až Volyní. První rady dnes mám, všechno teď do toho dám, já se snad vážně blázním, já se lidi červenám.